Já vás tady srdečně zdravím a vítám. Mým tématem je léčení stresu a strachu, přijímání stresu a strachu, více se zbližovat s tím, čeho se většinou bojíme a nechceme to ve svém životě vůbec mít. A ono to pro nás může být docela zajímavé, může to být pro nás zajímavý informátor. Moje jméno je Lucie Kolaříková, já jsem psycholožka a pracuji s lidmi od roku 2002, konkrétně pak se sebeláskou, léčením stresu a strachu a s léčením vnitřního dítěte. Pracuji teď 10 let, je to od roku 2011. A byť jsem vystoupila z anonymity hlavně přes téma sebelásky, tak vždycky tohle téma doprovázela práce se strachem. Vždycky to tam bylo, protože strach bylo i moje velké, velké osobní téma. Na strach se dá nahlížet různými úhly pohledu a já bych vám dneska chtěla nabídnout jeden úhel pohledu, který jsem takhle vlastně veřejně zatím nepřednášela, je součástí online kurzu Mozek jako Buddha, který teď vzniká, tady je na něj webová adresa. A je to vlastně jedno z těch prvních témat tohoto online kurzu. A mně to připadá tak super a klíčové a jednoduché, protože to, co nám brání kolikrát pracovat se stresem a se strachem nějak účinně, je to, že si to příliš komplikujeme, že příliš přemýšlíme, proč se mi to děje, odkud to přichází, vtáhneme do toho všechny možné příběhy z naší historie, vtáhneme do toho pocity viny, nějaké myšlenky, které nás brzdí a ono se to dá vlastně řešit taky úplně jinak a jednoduše. Takže já vás chci dneska pozvat k jedné perspektivě, k tomu, jak se dá dívat na strach, skrze výzvy, které přicházejí každý den. Teď v tuhle chvíli třeba já mluvím, vy slyšíte zvuky v pozadí, máte vedle sebe lidi, který neznáte, možná cítíte nějaký diskomfort, možná jste teď právě nabrali spoustu informací a jste tady a nabíráte další informace, takže to může být třeba výzva, kterou ani nemusíte osobně vnímat. Ti hypersenzitivní z vás ano, ale ti třeba nehypersenzitivní to nevnímají, ale mozek už vyhazuje to předešlý, aby byl schopen nabrat teď to nový. Zkrátka výzvy, to je něco, co je s námi neustále, každou sekundu našeho života. Neustále na nás něco pere. A většinou jsou to výzvy zvenku, ale jsou to taky výzvy z našeho těla. Takže naše tělo je v nějakém stavu, nějak se cítí. Teď právě, teď tady a teď. Budou tady ženy, které mají menstruaci, ženy, které jsou po menstruaci, ženy, které se cítí ve své síle, ne ve své síle, lidé, kteří jsou nemocní, kteří jsou zdraví. Takže každý jsme v nějaké kondici a taky máme výzvy v té svojí hlavě a psychice. Každý máme tu svou psychiku nějakým způsobem spovykanou, více nebo méně, každý zná nějaké ty věty, jsem dost dobrý, nejsem dost dobrý, to si zasloužím, nezasloužím, pocity viny a tak dál. Každý to do nějaké míry někdy zažil nebo případně teď a tady zažívá. Výzvy to je něco, co máme neustále ve svém životě. A výzvy nás dělají zranitelnými. Prostě pořád nás to pokouší, pořád to od nás něco chce. A tím se stáváme zranitelnými. A to, co my potřebujeme dělat, je, že začneme aktivně, vědomně, všímavě a řekla bych hlavně vytrvale, každý den trochu, posilovat svoje zdroje tak, aby jsme vyvážili tu svou zranitelnost odolností. A když se mě teď zeptáte, jaké místo v tom celém teda má ten stres a strach, tak stres a strach jsou vlastně jenom informátoři. Oni nám vlastně jenom říkají, že máš moc výzev, jsi moc zavalená, zavalený, dělá tě to zranitelným, zranitelnou a nejsi teď a tady pro tohle, co se ti všechno děje, dost odolný.
a potřebuješ podpořit svou odolnost. Potřebuješ najít svoje zdroje. Je to úplně jednoduchý. Jednoduše zvýšený stres nám říká, je toho moc, potřebuješ udělat něco pro to, buď to můžeš změnit ty výzvy, to znamená měnit vnější situace, to nám někdy jde, někdy nejde, ale mnohem důležitější pro nás v našem životě je podpořit opravdu tu svoji vnitřní, psychickou, mentální odolnost. A stres a strach udělají to, že se můžou sklidnit, můžou se utišit, můžou přestat, odeznít. Postupně, pomalu, nejde to ze dne na den. Ale protože je to samozřejmě určitý návyk, obzvlášť čím déle zažíváme nějaké stavy stresu a strachu, tak se taky zaciklíme, protože v našem mozku se vyšlapou cestičky stresu, na to se naváže endokrinní systém, začnou se vylučovat hormony, určité koktejly spojené se stresem, s neklidem. V těle se vytvoří napětí, které se tam upevní a stále se to upevňuje a upevňuje. Čím častěji těmi cestičkami chodíme, čím častěji se ten koktejl vylučuje, tím více napětí. Má to potom dopady i třeba na naše tělo fyzicky. To znamená, je tam potom hluboký otisk toho stresu, takže ve chvíli, kdy my začneme skutečně pracovat se svými výzvami a začneme opravdu pracovat na své vnitřní odolnosti, tak to prostě pak nějakou dobu trvá, než se dostaneme z těch symptomů strachu, z těch symptomů stresu, než se nás pustí syndrom vyhoření, než dočerpáme svoji psychickou a fyzickou energii zase na nějakou úroveň, aby nám bylo dobře. Než nás opustí deprese jako průvodní jev toho, jak jsme žili předtím. Takže pojďte se se mnou podívat na strach a na stres jednoduše, jako informátory o tom, že máme moc výzev, nebo že jsme někdy v životě měli moc výzev, stali jsme se zranitelnými a teď je na nás, abychom začali odpovídat tím, že pěstujeme svoji psychickou odolnost a hledáme svoje zdroje. Dá se na to opravdu dívat takhle jednoduše, racionálně a úplně čistě, jako příliš vlastně nad tím nedumat, nekoumat, kde se lidi v osobním rozvoji velmi často cyklí, je, že se chodí dívat do toho, a co jsou ty příčiny, a co se mi stalo v tom dětství, a jak to všechno souvisí s tím, a tohle s tím, a ono s tím, a já jsem to taky dělala. Ale pak jsem zjistila, že když to všechno osekám a jenom se dívám na to, jak je mi tady a teď a co můžu udělat pro to, aby mi bylo dobře tady a teď, tak to najednou začalo fungovat. Takže najednou už tam není důležitý celý ten příběh a ta hloubka toho příběhu. On ten příběh má hloubku, každý máme svůj silný, velký příběh, ale my nepotřebujeme chápat souvislosti ve všem. Pro nás, pro každýho je vlastně důležitý to, jak mi je teď. A cítím se dobře převážně teď a další teď a další teď, anebo je toho na mě převážně příliš teď a příliš teď a příliš teď. Takže tak, já vám řeknu trochu o svém příběhu. Kdo mě znáte, tak už ho znáte taky, ale já bych ho teď chtěla právě říct ve vztahu k těm výzvám a k té odolnosti. Já jsem zažila takové nejhorší životní období, když jsem začala studovat psychologii v Německu a po 2 letech, kdy tam bylo plno výzev, byla jsem v cizím prostředí, neuměla jsem pořádně jazyk, snažila jsem se dělat, že tomu rozumím, co se tam učím a neměla jsem tam kamarády, ještě jsem se živila sama s mým přítelem, kvůli kterému jsem do toho Německa šla, tak jsme se rozešli, takže výzev až. A pak nastalo období takzvaný vordiplom, neboli předdiplom, je to něco jako bakalářské zkoušky uprostřed studia a to bylo takový tvrdý síto, to znamená 50% z nás opravdu vylítalo, takže byly to náročné zkoušky a to byla taková jako finální výzva, která přišla do mýho života, která byla moc. Všeho už v té době bylo moc a pak přišly ty zkoušky, kdy jsem zjistila, že teda vůbec neumím německy, že vůbec nechápu, o čem je celá ta psychologie, že nerozumím každému 10. slovíčku a musím si to vyhledávat ve slovníku, že se mnou nikdo nebude mazat, že mě nechávají propadávat jednou, dvakrát, úplně v pohodě. Takže to byla taková finální velká výzva, kdy už toho bylo moc a spustily se mi panické ataky.
A to byl právě ten moment, kdy jsem se dostala do kontaktu se strachem, se sebeláskou a se všemi těmito technikami. A bylo to vlastně ohromně zajímavý. A já vím, že každý z vás může mít ve svém životě taky takové období, kdy ho to prostě zahltí. A kdy jednoduše ty vlastní ochrany, ta vlastní odolnost už nestačí. A v tenhle moment, co se velmi často děje, nám se velmi často děje, že se neumíme stavět konstruktivně ke stavění těch ochran, že se neumíme konstruktivně vytvářet tu svou odolnost. Má to několik důvodů. Jedním z důvodů je třeba naše historie. To jenom, abyste jako věděli teda proč třeba. My jsme třeba jako Češi, nebo tady v té naší krajině, my jsme hodně zaměření na problém. A ve srovnání s tím, jak hodně jsme zaměření na problém, tak jsme málo zaměření na řešení toho problému. To znamená, že my se hodně probíráme tím problémem a jak je to špatně, že se to děje a proč se to děje. A já za to můžu, ještě jako hodně je to takový ženský téma, ještě jako vinu si na sebe brát, že já za to můžu a jak jsem mohla a jak se to stalo a jak tomu došlo. A točíme se kolem toho problému. A je tam vlastně menší zaměření na řešení toho problému, na to, tak pojďme to vyřešit. Menší ta efektivita. A to se nám potom projevuje i v práci se sebou. Že se točíme v pocitech viny, ve stresu a máme spoustu výzev a říkáme si, měl bych to zvládnout, na to přece mám, přece nejsem žádnej slaboch. Ale to není konstruktivní řešení. Konstruktivní řešení je, že se jdu podívat tak jo, z jakých nových zdrojů můžu čerpat, nebo jak můžu přeskládat ty svoje původní zdroje, abych načerpala, abych měla dost, jak můžu se posilnit. No, takže třeba historicky pro nás není jednoduchý nacházet řešení a souvisí to hodně s tím, že jsme v naší historii zažili dlouhá období nějakého umlčování, dlouhá období, kdy jsme zamrzávali, zažívali jsme traumata na národní úrovni, kdy jsme vlastně se neměli projevit, neměli jsme být sami sebou, neměli jsme řešit. A tohle se velmi projevuje potom v té jednoduché psychologii člověka každý den a projevuje se to potom i v naší výchově. Takže v naší výchově jsme se taky nenaučili, že něco ti nejde, tak jo, tak pojď to vyřešit, pojďme najít nějaké řešení. Jak by se to dalo, co by ti pomohlo, aby si našla řešení, co by jsme mohli teď udělat? To znamená, i rodiče vlastně neměli ten návyk být tou emoční oporou, být tam vlastně k dispozici na to řešení, že se dítě může opřít. Protože to je potom model, který se přenáší do dospělosti. Když se můžeme skutečně opřít a dostáváme konstruktivní podněty od rodičů, tak se potom umíme opírat sami o sebe a dávat sami sobě konstruktivní podněty. Ale my jsme velmi často zažili něco jako... No tak vidíš, jak jsi to podělala. No, seš úplnej blbec, viď? Běž od toho, radši na to nešahej. To znamená, to je zase točení se v problému. To není řešení, to je o tom, že zase se patláme v tom, že je problém, že něco vzniklo. Doufám, že jsou ty souvislosti zřejmé, i když to říkám jako velice povrchně a propojuju tady věci, které mají mnohem hlubší souvislosti a bylo by to na 3 dny, ale věřím, že to chápete. A my v téhle naší mentalitě potřebujeme fakt dělat změny. A netvrdím, že jsme všichni stejní, ale psychologie kultur říká, že si neseme nějaký podobný znaky, takže na většinu z vás by to, co tady říkám, víceméně mohlo sedět do určité míry. Každý to má nějak trochu jinak samozřejmě. A neberte si to osobně. jsem jedna z vás. Takže my potřebujeme dělat v té psychologii naší vlastní, osobní, určité změny a posuny. A potřebujeme se posouvat ke konstruktivnímu řešení svých záležitostí a k vědomému hledání svých zdrojů a možností, tak aby jsme se přesunuli z té orientace na problém do té orientace na řešení, což je úplně jiný pole působení a jiný pole fungování a žití. Vlastně v tom místě, kde se orientujeme na řešení, tak vnímáme, že sice nevím jak, sice nevím kdy, sice nevím, jak se to celý uděje, ale nějak se to vyřeší. Takže se tam vlastně jako nastoluje postupně časem tahle ta základní důvěra. A
v čem nám to pomáhá? Nepotřebujeme mít strach a nepotřebujeme zažívat nadměrný strachy, protože a stresy, nadměrný strachy a stresy, protože víme, že ten problém není konečná, ale pokračuje to dál, postupujeme dál. Tak jo, půjdeme teďka k těm pracovním listům, protože já jsem chtěla, abyste se na to prakticky podívali rovnou, takže jde teda o nějaké výzvy a jde o zdroje. Zkuste si tohle zapamatovat do svého života. Stojíte před výzvou a vlastně potřebujete pro sebe v tu chvíli třeba psychicky něco udělat, abyste se cítili nějak líp, abyste se sklidnili, abyste dokázali zase jasně myslet a potřebujete vyřešit tu výzvu. To je celý, to je úplně to celý. Žádný další příběh vlastně neexistuje v tu chvíli. Takže zkuste si jenom tohle zapamatovat. A jak jsem řekla, výzvy, ty podporují naši zranitelnost. Když si tohle uvědomíte, tak a takhle, ještě k tomu doplním, a když je ta zranitelnost příliš velká, tak to vede ke stresu. A ten může vést k panickým atakům, k úzkostem, k vyhoření, k depresím. To znamená, všechny tyhle důsledky znamenají, že jsme si někde příliš nabírali, bylo nám nakládáno určitě v dětství, pak jsme si nabírali, navykli jsme si určitý vzorec, nevšímali jsme si svých potřeb, nevnímali jsme, co nám dělá dobře, co ne, nevnímali jsme svoji cestu a bylo toho moc a moc a moc a náš celý systém, tělo, psychika se začaly stávat pořád zranitelnějšími a pak se to zlomí do nějakých symptomů. Nemoc nebo ty psychické potíže, které jsem teďka zmínila. Takže je to opravdu o tom vnímat, že opravdu jsme zranitelní a opravdu potřebujeme pěstovat svoji odolnost. A v dnešní době máme ještě extra výzvy. Poslední 2 roky. Něco, s čím jsme vůbec nepočítali. Něco, co je úplně navíc a je to znát. Je to v psychice lidí znát. Takže se podíváme na výzvy a na odolnost. Když se podíváme na ty zdroje, tak to je něco, co posiluje naši odolnost. Možná pro někoho to slovo zdroje je nesrozumitelný. Tak zdroj je prostě cokoliv, z čeho můžeme nějak čerpat. Můžeme tam čerpat podporu, můžeme tam čerpat vnitřní sílu, můžeme tam čerpat radost. Prostě zdroj, teče tam, příští tam nějaká něco, nějaký pramen, čehokoliv. Jo, takže říká se tomu taky zazdrojovat se. Máme výzvy a abychom je zvládali, tak se potřebujeme zazdrojovávat. Když se vrátím zpátky do historie toho svého příběhu, tak hádejte, co mě pomohlo, když jsem procházela tím těžkým zkouškovým obdobím a měla jsem ty panické ataky. Hádejte, co mě vlastně zachránilo, abych tím prošla, abych to zvládla a aby to nakonec odeznělo, ty panické ataky. Hádejte, já vám to řeknu. Byla to skutečnost, že jsem se naučila obracet se k sobě. Nacházet si ten zdroj opravdu v sobě. Zní to jako, ano, to přece víme, teď jo, jasně, ano, víme. A děláme. A tenkrát jsem byla vlastně nucená to dělat a fungovalo to. A zatím jsem nepoznala žádný jiný silnější zdroj, než sebe samu. Nepoznala jsem ho. A neznám nikoho, kdo se obrátil k sobě jako ke zdroji a čerpá hlavně ze sebe klid, důvěru, sílu, cokoliv potřebujeme. Neznám nikoho, kdo by někdy přišel a řekl, hele, čerpal jsem ze sebe, ale teď jsem našel něco jiného, je to mnohem lepší, funguje to líp. Nikoho takového neznám. Takže říkám to teď proto, jenom abyste věděli, že ty zdroje máme opravdu v sobě, ale opravdu tam jsou a opravdu nikde jinde kolem nejsou. A nejsou v takové míře. Ty zdroje kolem se vlastně zprovozní ve chvíli, kdy my zprovozníme ten svůj vlastní zdroj, sebe sama. Začneme se obracet opravdu k sobě a do sebe.
Takže to jenom musím zdůraznit, abyste věděli, že ano, ty ezoterní pravdy nebo poučky fungují. Funguje to, že obrať se k sobě, začni čerpat ze sebe a pak i to okolí na to zareaguje. Nebo takové to dávné, co říkala moje babička, pomož si, bude ti pomoženo. Takhle přesně to je, je to naprosto jednoduchý. Tak a já vás teďka chci pozvat. Pojďte se podívat na ty svoje výzvy. 50 z vás dostalo tady takový pracovní list. Nějak jsem si říkala, že víc než 50 určitě tisknout nemá smysl a ono by mělo. Ale vy, co nemáte pracovní list, tak můžete se jenom zamyslet nebo si můžete vytáhnout svůj notýsek s poznámkami nebo můžete se klidně bavit s někým, kdo je vedle vás. Můžete si to sdílet navzájem. Záleží, co je vám příjemný. Chci vás teď každopádně pozvat, abyste se podívali na ty svoje současné výzvy tady a teď, v tomhle životě, v tomhle současném životě, co teď žijete. Nebudu vám dávat žádný časový omezení teď právě tento moment nebo tento týden, ale co jsou ty vaše výzvy v tom současném životě? A jak v tom pracovním listě máte napsáno, tak to můžou být výzvy. Podíváme se teď na ty výzvy vlastně třemi způsoby. Nejdřív se podíváme na ty, co přicházejí zvenku. Ty, co jsem zmínila už na začátku. A pak se podíváme na výzvy, které vám přináší vaše tělo, jak na tom teď právě jste třeba fyzicky, a potom, co vám přináší ta vaše mysl do života za výzvy. Takže pojďte si udělat takovou chvilku zanoření se sebou. Můžete si dělat poznámky i třeba do telefonu, to taky není špatný. Tak jo. Tak se podívejte na to, jaké výzvy zažíváte v práci. Já vám dám pár takových nápověd. Možná tam máte nějakého kolegu, kolegyni, se kterými se těžko vychází. Možná máte hodně dlouhou pracovní dobu, kdy nemůžete dělat přestávky. Možná je vaše práce nudná. Možná máte právě období, kdy ty úkoly, které máte naplnit, jsou pro vás nový a zabírá vám to strašně moc času. Možná pracujete v nějakým znečištěným prostředí. Vdechujete nějaký výpary. Nebo pracujete třeba u stroje a celý den nemáte denní světlo. Zkuste se opravdu takhle detailně podívat na to svoje pracovní prostředí a co jsou tam ty výzvy, co tam na vás vlastně útočí, co útočí na tu vaši pohodu. A možná nemáte teď práci a chtěli byste ji mít a nemůžete ji najít. Nebo možná jste na mateřské a už vám z toho s prominutím hrabe a pořád je potřeba tam zůstat. Takže podívejte se na ty svoje současné pracovní výzvy. Dejte si na to chvilku. A vy, co máte ten formulář, tak si ho odnesete i sebou, takže můžete si dělat poznámky pak i později. A doporučuji vám všem ještě se pak později na to podívat, sednout si na to. Protože zvědomit si ty svoje výzvy je první krok na to, aby jsme teda věděli, kde vlastně potřebuji tu svoji odolnost pěstovat, kam to potřebuji zaměřit. Třeba si myslím, že jo, moje práce je náročná, ale tak nějak všeobecně, tím pádem tak nějak všeobecně hledám zdroj a to nikdy nenajdeme. Vždycky je to o těch konkrétních specifických věcech, které nás hodně nebo málo vyčerpávají. Takže ještě chvilku věnujte tomu pracovnímu prostředí.
Další takovou oblastí, kde bývají výrazné výzvy pro nás, je rodina. Péče o rodinu, partnerský vztah, péče třeba o stárnoucí rodiče nebo vztahy s rodiči. Naše děti přinášejí různé výzvy. Jak být rodičem? Podívejte se na svoje výzvy ve vztazích. V rodině. Podívejte se teď nejdřív na tu rodinu hlavně. Může být náročné v nějakém období všechno skoordinovat. Nebo pořád to může být náročné všechno skoordinovat. A půjdeme do dalších vztahů. Právě třeba to partnerství. Nebo třeba právě opouštíte partnerství. Nebo zažíváte rozchod třeba z druhé strany. Nebo zažíváte něco náročného i v přátelských vztazích. Nebo v práci s kolegy. Podívejte se na svoje výzvy v těch dalších vztazích. Je to důležité i hodně proto, že nám bylo říkáno, že pak se vdáš a budeš mít děti a budeš šťastná. No, a co když přijdou ty výzvy, že jo? Na to už člověk pak není tak připravený. Takže podívejte se na ty výzvy jasně, podívejte se na to, co se tam děje a co je pro vás zatěžující, co je pro vás náročný, kvůli čemu se vám třeba hůř spí nebo nad čím přemýšlíte. Jste v práci, chtěli byste dělat svou práci, ale nemůžete, protože přemýšlíte nad věcma doma nebo nad věcma ve vztahu. Zkuste vlastně si toho všimnout, jaké výzvy se dějí ve vašem životě, čemu jste vystavení, co tam teď probíhá, co řešíte. A je jakýmkoliv způsobem zatěžující. I když je to třeba vyživující na druhou stranu, ale zároveň to může být zátěž. A pojďte se podívat teď dál i na ty další výzvy. Například pro někoho může být současná situace kolem toho slova, které se nevyslovuje. Může být náročná, třeba emočně náročná, nebo to pociťujete ve svojí práci. Všechny ty karantény, lockdowny, prožitá nemoc, očkování, všechno tohle jsou výzvy. Takže podívejte se na to, jak hodně je to výzva ve vašem životě. Já jsem zažila taky období, kdy to byla pro mě velká výzva, když mě zavřeli školku pro dceru. Úplně mě to položilo na lopatky a bylo to jako zároveň jako nesmírně důležitý období, že jsem si uvědomila, jak v těch 3 měsících, kdy byla zavřená školka, potřebuju fungovat úplně jinak. Potřebuju se zdrojovat úplně horem dolem, protože mě to rozebíralo každý den, tahle situace. Takže podívejte se, co teď v současnosti jsou pro vás ty výzvy. Ať na ně můžete pak přiměřeně odpovědět. Že ta situace tady u nás v zemi, zdravotně.
A rovnou na to navážu těmi výzvami, které máme ve svém těle. Když myslím na výzvy v těle, tak tím je myšleno opravdu třeba nějaké onemocnění. Nebo máte třeba nějakou chronickou bolest ve svém těle. Potýkáte se s nějakými psychickými potížemi. Když jsem zmínila panické ataky, zvýšený stres. Špatně se vám spí, protože jste v napětí. Podívejte se na ty výzvy, které máte ve svém těle, které zažíváte přímo tam. Možná máte nějaké trauma ve svém těle, možná jste zažili něco velmi bolestivého, traumatického ve svém životě. Autonehodu, znásilnění. Všechno to může zanechávat stopy v těle a projevuje se to potom jako výzva, že na základě toho zažíváte něco náročného v sobě. Takže zkuste si to zvědomit. Rozhodně by bylo skvělé, kdybyste těm výzvám věnovali ještě pak později čas. Vím, že malý procento z vás to udělá, většina ne, ale to je jedno, to už je na vás. Bylo by super mít na to víc času, ale půjdeme teďka dál. Půjdeme k výzvám ve vaší mysli. Můžete mít, a teď si všichni vzali papír a tušku, ano. Takže můžou se ve vaší mysli odehrávat nějaké rušivé scénáře, nějaký rušivý myšlenky. Vaše mysl vás nepodporuje. Nedělá vám dobře to, jakým způsobem běhá, jak funguje. Způsobuje vám to třeba stres. Podívejte se na ty svoje výzvy v té svojí psychice, ve svojí mysli. Protože je to výzvou každý den vstávat třeba takhle se staženým žaludkem, s úzkostí v těle, projít ten den, přežít to. Je to prostě výzva v tomhle fungovat, takže podívejte se na to. Nebo když vám pořád zní, nejseš dost dobrá, nech to bej, jsi úplně neschopná, radši na to vůbec nešahej, ty blbče. Všechno to je pak výzva fungovat s tímhle. Podívejte se na ty svoje výzvy. No a posuneme se dál a sice k těm vašim zdrojům, tak aby ta zranitelnost nebyla příliš velká, abyste cítili, že na mnoho výzev máte odpověď, že máte taky velkou odolnost a abyste si možná taky všimli, že ale jsou možná výzvy, kde se potřebujete ještě trošku pozastavit nad tím a zamyslet se vlastně nad tím, jak se podpořit, jak si pomoct, co udělat, abyste byli odolnější. Že možná jsou výzvy, které nepokrýváte tou svojí odolností a myslíte si, že to nějak půjde, já to nějak dám. A to je něco, co nás pak dlouhodobě vyčerpává. Takže pojďme se podívat teď na tu odolnost. Já vás teď chci pozvat, abyste si znova otočili zpátky tu stránku, kde máte napsané ty svoje výzvy, jak jste začali v práci, doma, ve vztazích a tak dál. A podívejte se na ně a zkuste si odpovědět, jak sami sebe dokážete podpořit
teď emočně, myšlenkou, to na vnitřně, svojí vlastní psychickou silou, to je ta jedna věc. A druhá věc je, jestli vás napadnou ještě jiné zdroje, kterými si můžete pomoct. Protože, jak jsem řekla, ty hlavní zdroje my máme vlastně v sobě, v té svojí psychice, v tom, jak sami se sebou jednáme, v tom, jestli se o sebe sama můžeme opřít, jestli jsme sami pro sebe bezpečnou bází, jestli se umíme podpořit, jestli se umíme nakopnout, láskyplně povzbudit, anebo jestli ne. Jestli tohle všechno tam vlastně není, tak postrádáme ten náš hlavní zdroj, sebe sama. Tak se zkuste podívat na ty jednotlivé výzvy, jak vlastně sami sebe podporujete v tom celém, v těch jednotlivých věcech. Vypsali jste si svoje body, tak se podívejte, co je váš psychický zdroj. Může to být třeba, když se cítím sama, tak se dokážu obejmout, dokážu se podpořit. To si řeknu já, to vy si nemusíte říkat, vy si každý řeknete to svoje, ale vlastně uvědomit si, že když se cítím sama, tak ten pocit nemusím zaplašit pytlíkem bramburku nebo tím, že půjdu někam pařit nebo zavolám kamarádce, ale můžu ho vlastně nasytit. Já tu potřebu můžu skutečně nasytit něčím, co skutečně potřebuju, a to je opravdu třeba to obětí. To znamená, mám skutečnou odpověď, nemám jenom reakci na výzvu, protože vzít si pytlík bramburku a koukat na Netflix je reakce, která nás ale dlouhodobě nenasytí a nevyživí. Zatímco pro mě obejmout se a být sama pro sebe zdrojem lásky v tu chvíli, kdy tam opravdu nikdo jiný není, tak je odpověď, protože mě to dlouhodobě nasytí. Tak je to skutečný zdroj. Takže jenom ještě, aby jsme pak jako rozlišili, že bramburky nejsou zdroj. Já nevím, proč jsem řekla bramburky, ale nikdy nejím bramburky. Takhle spontánně to vzniká. Takže podívejte se na ty svoje výzvy a zkuste se podívat jako naprosto vážně, jaký zdroj já mám, že se s touhle výzvou popasovávám, že mě to dlouhodobě pomáhá, že mi to dlouhodobě funguje. Takže to je ta jedna věc, že v sobě najdeme ten zdroj a tu správnou odpověď. A druhá věc je, že se podíváte upřímně taky do těch výzev, jestli náhodou není na čase z těch výzev odejít. Nebo nějak přeskládat situaci, abyste se té výzvy prostě zbavili. To je ta další možnost, která je taky naprosto skvělá. Takže podívejte se na ty svoje osobní zdroje, zmapujte si je teď. A protože se náš čas blíží ke konci, tak to musím přerušit, i když by bylo mnohem lepší tohle projít detailněji a víc v poklidu, ale ta možnost tady není. Takže pracujeme s tím, co je. Nechceme, co není, máme, co je. Zkuste si zapamatovat, že míra stresu a strachu je jenom informace o tom, jak jste na tom s tímhle. Jak jste zazdrojovaný pro ty vaše výzvy? Teď a tady, v tom současném životě. Tohle je ta úplně nejdůležitější informace ze všeho.
pokud byste se ještě podívali víc do hloubky na ty svoje výzvy a na to, jak vlastně jste zazdrojovaní, abyste je zvládali, bylo by to úžasný. Byla by to pecka, protože byste tam měli velký aha momenty. Je to taková dlouhodobá věc, se kterou je potřeba pobít opravdu déle než 45 minut. A rozhodně by vám to začalo měnit život. Takže moc vás do toho zvu. A chci vám říct, tohle téma, se kterým jsem vás tady v kostce seznámila, je téma prvního týdne mého 6-týdenního online výcviku Mozek jako Buddha, který je naprosto boží. Není to boží, protože já jsem tak boží a já jsem ho tak úžasně udělala. Ale je to úžasná práce s mozkem. Je to pozitivní neuroplasticita. Mým učitelem je Rick Hansen a je to naprosto skvělý výcvik s naprosto jednoduchými postupy a metodami. A jde opravdu o to, když to řeknu jednoduše, tak ten spovykaný mozek prostě sklidnit. Prostě ho sklidnit a zaměřovat se opravdu na to, co je důležitý. A tohle, co jsme teď dělali, je první krok. To je jenom první krok, že si to zmapujete a že se na to podíváte a jaké zdroje mám v současnosti. A můžete sami to začít rozvíjet, ty svoje zdroje. A nebo vás zvu, abyste se přidali do výcviku, kde budeme pracovat na tom, abyste opravdu rozvinuli svoje vnitřní zdroje. Tím specifickým způsobem v tom výcviku. Může to být zajímavý pro vás, nemusí. To je věc výběru, věc volby. Ale já ten výcvik miluju a jak obvykle neprodávám nijak, tak teď vám o to musím říct, protože jsem z toho nadšená. Jsem ráda, že to dozrálo, že ten výcvik bude. Chci se vás zeptat, máme poslední třeba minutu, chci se vás zeptat, jestli máte nějakou otázku, která teď potřebuje být vyřčena. Ano, 3, tak... Chtěla bych se zeptat, když k vám přijde klient, který mu dáte tady tu radu, aby měnil ty vzorce, nějaké nastavení a nejde mu to, má tam třeba nějaký konkrétnější blok, tak co potom používáte? Když třeba, já nevím, jestli máte nějakou dobu, kdy to zkoušíte a pak to nezafunguje, pořád se točí v kruhu, pořád mu to nejde přeprogramovat, takhle jakoby, ne násilím, ale jako vědomě. Má tam nějaký podvědomý problém hlubší, tak jak tady to řešíte? To by mě zajímalo. Tohle jsou jako hlubší, dlouhodobější věci. To není o tom, že si řekneme informaci a funguje to. Rozhodně to je potřeba jako víc prozkoumávat a rozhodně jako zvu klienta, klientku, aby to prozkoumával z nějakých úhlů pohledu. Takže vychází to hodně z té individuální situace potom, ale je tam prostě ta pozvánka, pojďme to jako víc prozkoumat, co tam nejde, proč to nejde a pracujeme s tím detailněji, to je jasný. Tam je potřeba víc času. No, to jo. Ale já teď momentálně individuálně nepracuji, nemám individuální klienty, ale v těch online kurzech tam ještě s jednou kolegyní terapeutkou rozhodně to nazýváme terapeutické online kurzy. To znamená, tam vlastně v rámci té skupiny a v rámci toho, že dva terapeuti tam provází a že se tam hodně doptáváme, jdeme hodně do hloubky a obě se vyznáme ve svém oboru, tak tam ty terapeutické posuny jsou. To znamená, že se lidem opravdu ty životy mění. Samozřejmě po kouskách, po troškách, protože tenhle dotaz je přesně o tom, že tak, jak jsme poskládaný, tak to potřebujeme vlastně rozebrat a poskládat nějak znova. A ta změna je vždycky v těch detailech. To je vždycky nějaká drobnost, která tam nezapadá nebo kterou neděláme, tak abychom se cítili dobře nebo aby nám něco fungovalo. A na to potřebujeme přijít a pak to přeskládáme a už to funguje. Takže za mě takhle. Je to teď obecnější odpověď, ale to je proto, že prostě to se pak musí pracovat s konkrétním člověkem na konkrétní věci. Jo, tak jo. Ještě tady byl jeden dotaz. Tak ještě tenhle jeden dotaz a pak musíme končit. Já bych... Je to? Haló? Tak já bych se chtěla zeptat, co třeba máme dělat, když máme pocit, že... Co máme dělat, když máme pocit, že nemůžeme najít zdroj k té určité výzvě? Někdy je potřeba počkat. Někdy je potřeba jenom dát tomu čas a s tím tématem zůstávat.
že aha, tady je teď výzva a já nevím teď, co s tím. V podstatě tím zadáváme, když se rozhodneme s tím zůstat a neuděláme závěr, že já nemám zdroj, tak to je asi neřešitelný, já jsem v nějakém hrozném průšvihu. Nejhorší jsou tyhle naše závěry. To je, takže nechat vlastně jenom to pole otevřený a v podstatě tím dáváme tomu mozku svýmu informaci, potřebujeme přijít na zdroj, potřebujeme to vymyslet, potřebujeme nějak se posunout dál. Teď nevím, jak to udělám, jak se to stane, ale potřebuji se posunout dál. A on ten mozek, on to umí. Dá se programovat mozek a dá se právě, on vyhodnotí spoustu informací, do kterých my nevidíme a které vůbec nenavnímáme svým vědomím. Takže důvěřovat v tomhle a opravdu počkat a dívat se, pozorovat. A někdy to zkrátka je tak, že jsme před nějakou výzvou, která se s náma táhne, a je důležitý tak nějak si představit taky, že ten náš život je z nějakých stavebních kamenů. Je to vlastně určitá stavebnice. A že pak třeba potřebujeme každý ten kámen vlastně vzít a podívat se ze všech stran, jestli to je opravdu to ono. Nebo jestli to potřebuji nějak pootočit, nějak něco pozměnit, aby mě bylo lépe. A velmi často chceme řešit svoje potíže, to ještě řeknu jako tak všeobecně, velmi často chceme řešit svoje potíže s tím, že nejsme ochotni vzít každý ten stavební kámen svého života do ruky a kriticky ho přezkoumat. Že chceme, aby některé věci stály, jak jsou, a vůbec si neuvědomujeme, že třeba je tam ten problém. V tom, na co se nesmí šahat. V tom, kde je prostě ne, tohle je v pořádku, na to mi nikdo nešahejte. Jakmile máte nějaký takovýhle ochranářský pocity vůči čemukoliv ve vašem životě, jakože můj vztah je úžasný, na to mi nešahejte, moje práce nikdy. Jakmile to začnete bránit, tak se do toho podívejte. To je, tam možná může být zakopaný kámen nebo zakopaný pes, proč nejde najít zdroj třeba, protože se prostě nepodíváme pořádně. Takže tak, já vám děkuju za váš zájem, za vaši pozornost a užívejte festival, mějte se krásně, díky.